Je třeba si uvědomit, že HIV infekci neumíme léčit tak, abychom zbavili toho pacienta příslušného viru. Nicméně dovedeme alespoň zastavit celý ten průběh nemoci a dovedeme co nejdále toho pacienta udržovat v takovém stavu klidu, kdy virus se nemnoží a zůstává v uzlinách nebo v některých těch buňkách v takzvaném spícím stádiu. V současné době je takovým trendem, aby se co nejvíce té účinné látky dostalo do jedné nebo dvou tablet. Takže už v současnosti to nejsou opravdu ty hrsti tablet, které museli pacienti sníst. No ale takový kolem těch 5-10 tablet za den to určitě je. Tomu se říká ta HART, ta vysoce účinná antiretrovirová terapie, to znamená kombinace různých těch léků, abychom co nejvíce postihli virus. Co my vidíme celá jasně na statistikách je, že úmrtnost klesá. A to tak, že dramaticky klesá. Čili lidé nám přestávají umírat, to je výborná zpráva. Na druhou stranu se vyvíjí tady ta rezistence. Čili my nevíme, jestli třeba za 3 roky ta úmrtnost zase nezačne stoupat. Čili v tuhle chvíli si myslím, že je čas na opatrný optimismus, že to vypadá, že už ta doba, že se AIDS stane dlouhodobá, těžká, chronická choroba, pomalu nastává už teď. A teď jsme vlastně v období takových dostihů mezi schopností viru mutovat a schopností chemiků a farmaceutických firm vyvíjet nové léky. A co děláme my, že se pokoušíme k tomuhle závodu přispět teda na straně těch chemiků. Jak se na to přišlo? Vlastně je taková záležitost složitá, protože my se zabýváme určitou skupinou látek. Já s tím zabývám celý život, které souvisí s nukleovými kyselinami chemicky. A pač jsou to látky obdobné složkám nukleových kyselin, z kterých se nukleové kyseliny, které jsou základem života, tvoří. Tak tyto látky samozřejmě mohou potom mít celou řadu účinků. Protinádorových, protivirových, já nevím ještě jakých. Takhle jsme na to přišli tím systematickým sledováním protivirových účinků, baterií testů, které provádí kolegové v Belgii, my samozřejmě toto nemáme, tak se přišlo prostě na účinky proti HIV, proti hepatitidě B a celé řadě dalších jiných virů, které jsou velmi významné jako patogény. Tady máme uskladněné léky, které používáme k léčbě HIV pozitivních pacientů. Máme tady ve skříni shodou okolností všechny 3 hlavní skupiny antiretrovirových léků, inhibitory reverzní transkriptázy nukleozidový, nenukleozidový a inhibitory proteázy. A na poli výzkumu léků proti HIV se velice významným způsobem podílí velký český vědec doktor Holý, který má ve světě 3 léky, které se používají k léčení HIV a ostatních virových infekcí a shodou okolností jeden z nich, možná ten nejvýznamnější od pana doktora Holého, máme tady. Virid nebo Viread, je to tenofovir. A naše AIDS centrum má spolupráci s Akademií věd nejenom se skupinou pana doktora Holího, ale taky s druhou skupinou docenta Konvalinky, který se zabývá problematikou inhibitorů HIV proteázy. Hlavně řešíme otázky vzniku rezistence na tuto skupinu léků. Ten lék, který se z našeho preparátu vyvinul, tak působí u pacienta prostě zásah toho cyklu životního toho viru uvnitř buňky, protože ten virus je jenom uvnitř buňky, mimo ní se jaksi nemnoží. A tím pádem prostě je jeho cyklu uzavřený a virus se netvoří. Já léky neužívám, já jsem bral 13 léků denně, ale dostal jsem na ně rezistenci, tak ty léky se vysadily a v září bych šel na odběry a podle těchto odběrů a tohle a všeho by mě paní docentka Staňková nasadila novou léčbu. Bohužel tím, jak se nám daří ty pacienty držet dlouhá léta, teď už můžeme říci, tak stále více se objevuje necitlivost viru toho pacienta vůči určitým lékům. Proto velmi úzce spolupracujeme s Akademií věd.
A rozhodli jsme se, že začneme s nimi nějakým způsobem spolupracovat, abychom dělali něco konkrétního, co je důležitý pro konkrétního Josefa Nováka, který má AIDS. Že do té doby jsme vlastně nic takového konkrétního nedělali. A co my děláme je, že lékaři na Bulovce odebírají pravidelně krev těm HIV pozitivním pacientům. My s ním jednoduchým způsobem, za který nedávno padla Nobelova cena, získáváme gen pro ten virus HIV a konkrétně pro tu jeho proteázu. A teď se ptáme na několik otázek. Za prvé, jaká je jeho sekvence, jak zmutoval. Za druhé, jaký z těch běžně používaných léků je proti němu aktivní. A jakmile to zjistíme, tak zavoláme na Bulovku a řekneme jim, nepoužívejte lék 1, 2, 3, protože ty už nebudou fungovat, použijte lék číslo 4. To je ta užitečnost, toho mám velkou radost. Ty preparáty, které se používají v terapii AIDSu, tedy proti virům HIV, jsou nejrůznějšího druhu. Dneska už je taková celá baterie léku, které se mohou použít v kombinacích, také se používají. A jsou založeny na různých principech. Vlastně všechny jsou založeny na tom, že ten virus má určitý životní cyklus. Ten životní cyklus obsahuje určité fáze, které je možno jednotlivě prakticky všechny zasáhnout, téměř dneska všechny. Bohužel se nám stává, že celá řada těch základních léků, těch antiretrovirových, má řadu vedlejších účinků. Ať už jsou to účinky na játra, na ledviny, na krevní řadu a tak dále. Takže ten pacient velmi často musí ještě užívat léky zase na povzbuzení těch jednotlivých orgánů nebo vlastně na takovou ochranu buněk jednotlivých orgánů, aby nebyly tolika poškozovány těmi základními antiretrovirovými léky. Vedlejší účinky léku samozřejmě jsou. Mám zrovna, já mám teda jeden lék, který jde na to nervový cerpno. Mě dochází k tomu, že poslední dobou mám bolesti, dělají se mi záněty. Takže mám jeden lék, který vyvolává tyhle ty účinky a pokud by se to prostě nedalo a horšilo by se to čím dál tím víc, no, tak by se to zase muselo řešit dalším lékem, který by to zase se snažil tyhle ty věci odbourávat. Takže furt je to takový koloběh jako něčeho, jako jeden si vemete, druhý udělá nějaký problém a na tohle by musíte dostanout další lék, který ten problém zase má stůlnik a ten prásik zase vyvolá úplně jiný problém a to je furt něco takhle dokola. Vypadalo mi vlasy, je to chemie, všecko, že takže. Obecně řečeno je už pozdě, když se člověk musí léčit od nějaké infekce. To platí obecně, protože jste ji nikdy neměl dostat. Čili to už je řešení něčeho, co vlastně neměl nikdy nastat. Všechny léky jsou jedovaté a je to vlastně to poslední, co se dá udělat, aby se člověk zachránil. Jediné řešení v tomto hledu je prostě nedostat tu infekci, což je tedy možné buď to chováním vhodným, tedy nepromiskuitním, anebo teda posílením imunity organismu. Jak také dneska, kdybych začínal znovu, tak bych se asi tímto problémem zajímal, protože imunitní systém člověka je zázračná věc a jeho ovládání, jak si může člověku velmi, velmi významně ovlivnit život. Léčba pacienta, taková ta základní léčba, se pohybuje kolem 300 000 korun za rok. Není to žádná nějaká velikánská horentní suma. Když vidíme, kolik stojí třeba onkologičtí pacienti, tak to určitě nedosahuje ani té základní sumy. Nicméně, pokud je pacient v rozvinutém stádiu a přidávají se ty další choroby, a přidává se celá řada těch vedlejších příznaků. Pacient musí být hospitalizován, musí být daleko více vyšetřován, má větší nároky na výživu, na různé teda ty infuzní přípravky a tak dále, tak se ta léčba prodražuje. Jsou některé léky, které sami o sobě stojí třeba 600 tisíc, jenom ten jeden lék na rok. Celý ten vývoj toho léku trvá 15 let. Což je obrovsky dlouhá doba a dnešní tendence farmaceutického průmyslu obecně je taková, že toto už problém musí zkrátit. Zvlášť v těchto případech, kde jde o život, a ty náklady jsou pochopitelně odpovídající. Dneska jsou tady 800 milionů dolarů.
Z tohoto důvodu jsme samozřejmě spolupracovali, kromě tedy našich belgických partnerů, společně s americkou firmou farmaceutickou, která byla schopna sehnat prostředky na to, aby se ten lék mohl vyvinout. No a podařilo se to dokonce výborně, protože ta látka se stala takzvaným blockbuster drug, čili říká se, že to je látka, která má objem tedy prodej asi miliardu dolarů ročně. A z hlediska léčby není třeba nic měnit tady, no? Ty náběry, jak jsme dělali minulý týden, ty výsledky. K těm základním antiretrovirovým lékům, kterými působíme přímo proti viru, musíme ještě pacienta zásobit léky, které jsou proti takzvaným oportunním infekcím, to jsou přídatné infekce. Pokud je pacient v dobrém stavu, má dobrou imunitu, tak se tyto přídatné infekce u něho neobjeví. Ale jakmile už klesají počty CD4, to znamená těch buněk, které jsou zodpovědné za obrany schopnost pacienta, tak je třeba začít mu dávat takzvanou profilaktickou léčbu, to znamená před tím, aby pacient nedostal tedy tu danou infekci. A to jsou léky třeba proti pneumocystové pneumonii, proti toxoplasmóze, proti plísním a tak dále. Já myslím, že v současné době nejpříjemnější vědecká hypotéza je, že se ten virus objevil jako mutace příbuzného opičího viru někde ve střední Africe, zdá se zhruba před 150 lety. Mimochodem je celá zajímavé, že se podařilo vystopovat cestu toho viru nebo těch nakažených pacientů ze střední Afriky nejprve na Jamajku a potom z Jamajky do homosexuální komunity do San Franciska a ze San Franciska potom po celých Spojených státech a druhotně do zbytku světa. To už nepoznamená, že teda na rozdíl třeba z hepatitidy B, ta infektivita viru je poměrně velice nízká. Což ovšem neznamená, že by to bylo bez rizika, že? Před 3 týdny jsem přestal brát léky na HIV pozitivitu. Bral jsem 4 ráno, 4 večer. Tak to asi vypadá, ty tablety. Já jsem prostě bral, ty jsem bral 3 a potom ten jsem bral 1. No, to jsem bral ráno a večer. Mimo to beru léky na alergii, takže spray do nosu, kapky do očí beru kvůli zánětu spojivek, kvůli taky tomu sluníčku. Pak tablety beru na tu silnou alergii, aby mi trošku ta tlumila. Pak byl ještě jedny tablety beru na potíže se střevama a spáním žáhy a prsty se žaludkem. Pak beru krém na obličej, jako kvůli kožním problémům, co mám. Prostě prášky na bolesti samozřejmě taky, morfin, ten beru taky, že samozřejmě. Nepochybuji o tom, že farmaceutický průmysl na tom značnou marži má. Jistě na tom mají marži i další články toho řetězce. Ale v poslední době, to asi v půl roku, se 7 velkých farmaceutických firm rozhodlo, že tedy do všech zemí Afriky a vybraných zemí jeho východní Asie, Tajsko a tak dále, že budou dodávat tyto léky za cenu bez zisku, to znamená skutečně za výrobní náklady. Mezi nimi je tedy také ten náš partner, který samozřejmě se přidal, takže do té Afriky je to možné, aby to dostávali jaksi za výrazně sníženou cenu. Problém byl ovšem v tom, že ty vlády tam nebývají tak úplně spolehlivé. Oni musí zaručit, že ty léky se k těm pacientům dostanou, což nebývá politicky zrovna průchodné. Ono není vždycky potřeba do toho dát tu maximální investici. Víte, jeden z těch hlavních problémů u těch afrických zemích třeba je ten přenos z matky na dítě. To ovšem je možné za pár dolarů vlastně vyloučit, protože k tomu přenosu nedochází během těhotenství až během porodu. Prostě čistě to dítě přijde do styku s tou krví matčinou. Civilizovaných zemích se to řeší císařským řezem. Když se tedy zabrání tomu přenosu z té krvi, což je možné udělat, takže v tu chvíli toho porodu tam žádný virus není a tomu se nechá zabránit, takže se před tím porodem prostě dává, řekněme, týden intenzivní léčba. Pak tam není co by infikovalo a tím pádem je věc vyřešená. Toto by mohlo stát několik desítek dolarů a přesto to ty vlády neudělají, protože prostě do těch léků ty peníze dávat nebudou.
a děti to teda prostřílejí v munici. Mě, když se lidé ptají, kdy se třeba objeví lék proti rakovině, tak vždycky odpovídám, děti už jich spousta je. A když se lidé ptají, jestli se objeví lék proti AIDS, tak vždycky říkám, děti už jich spousta je. Několik, možná už teď skoro desítek léků proti AIDS a jsou účinné. A některé z nejúčinnějších jsou shodou okolností z našeho ústavu z dílny Antonína Holého. Čili já jsem velký optimista, léku je spousta. Já si myslím, jestli můžu teda predikovat, takže se nestane to, že by se našla zázračná pilulka, která prostě ty pacienty jednou provždy zbaví té infekce, jako když prostě berete antibiotikum a máte angínu, tak se toho té bakterie zbavíte a prostě pak už jste zdrav. V tomhle smyslu si myslím, že se ty retrovirové infekce úplně vyléčit nedají. Ale co se dá zařídit snad v budoucnu, bude to, že se AIDS stane něco jako třeba těžká cukrovka. To je nemoc, která vás velmi omezuje, která je nepříjemná, která vám může zkrátit život, protože pravděpodobnost komplikací srdečních a dalších je velmi vysoká, ale normálně z ní žijete desítky let,